Čau lidi, já jsem Mitchell 23 a vítám vás u prvního let's play i tím pádem u prvního videa. Takže doufám, že si nebudete na mě zlobit, že říkám u prvního videa, protože internet mě nefungoval. A smazal jsem to, protože jsem to chtěl začít od znovu, takže doufám, že se na to nebudete zlobit, takže se napíšeme první to, takže čekajte. Já jsem to právě už mám po třetí, myslím už, teď, protože se vždycky staly nějaké chyby, takže doufám, že si na mě nebudete zlobit, že to jak prostě říkám rychle, protože už je to fakt štve opravdu. Jednou se to prostě nějak vyplomlem, jednou se to nějak seklo, co jsem celý počet restartnout, no co je srandu. Přeskočit, já jsem to, no tak zapomněl. Tak. Já už to se opravdu štve, to já si vypadám naposledy, já jsem ty let's play fakt vykašlu, protože jestli to bude fakt tak sekat, Minecraft mě na to rovnou vykašlat. To je strašný, jo. No nevadí. Víte co, já bych mohl dělat tady třích menších, že do toho. Nebo ne, už zjišťuje, už. Tak, nevím. Doufám, že se na mě nebudete zlobit, že jsem to smazal. Prostě ty videa byly asi to, no. Mně se spíš nelíbil ten jako let's play pravý. Tak, vidím, že to ani nelaguje, takže to v pohodě. Tak, nebourejte. Opravdu je to strašně jednoduchý, úplně jednoduché, úplně narychlo, úplně. Když chcete to, tak vždycky tohle je úplně nejlepší mise, pokud nenabourá. No to jsem zrovna nemyslel. Se stane. Auis. Tohle jsem zrovna nemyslel. Jsem se nečekal, že se mi to tak nepodaří. Když jsem to natáčel předtím, tak mi to hned jsem udělal. A teď mi to teď dělá takový problémy. Když jsem byl menší, nebo no, tak jsem to vždycky dělal problém úplně. Ty vole, oni to minulý doprčit. Słuchaj zlové. O ne. Proč musím mít zavát hluboké, sakra? Vypadni. Jo, pojďte, jo. Tam se to ještě doprčit, on se z toho sakra dostali se z toho sakra. Ach jo, jaký problémy. Vždycky to udělám na poprvé, a teď to dělám úplně na... No vlastně se ještě nic stalo, takže... No skvělý, dochází nám ještě navíc benzín, takový problém, tak pryč. Jo, pojď, ne! Jseš srandu. Takový... Asi to hlásí, že to opravdu udělám. Ještě to se až fakt dá na to, protože... Takže... Jsem chtěl tam ještě něco přidat k tomu, ale vidím, že tam asi k tomu nic nepřidám, protože tohle je moc dlouhý, tohle. To prčit. Skvělý, dochází na navíc ještě benzín. Aha, vždycky jsem to udělal na poprvé a teď se mi to tak nedaří. Mazejte, vy... Tak je zabija už, ať už nemůžu vás dnes nepronásleduju do prčit, no. No, ty drž hubu, Pauli. Ach jo. Předtím se mi to tak podařilo a zrovna se to muselo seknout. Jo, jen člověk, Pauli. Ach jo. Tak mi to sakra šlo. Au. Opravdu? Jeď! No skvělý, já to ženu jednoduše. Benzín nám dochází. Co jsem komu robil? Tak mi to vážně šlo. Tak, už máš. Už se hebněte do prdele, už se. Tak, můžu už... No to jasně, tak si zkus řídit sám, vlastně ty jsi řídil, že vlastně. Může už je to snad všechno. No počkej, hudba vypadá, že přestala, takže už je to všechno. Asi. Snad. No fakt štve. No. Prosím tě to všechno.
Tak. Tak. Vypadá to. Snad. No, to není všechno. Ne! Jak nás dohnali. O, skvělý. Už je sakra zastřelit. Tolikrát se trefila a furt nemůžeš zastřelit. Ach jo. Omlouvám se za faily, ale prostě... To se mi ještě zatím nestalo. Kdyby se teď zatěžil sám, Pauli to za mě neřídil ani jednou. Protože sakra nezastřelíš prostě gumu, sakra. Tak těžký. A nejeď. A ty nejeď, drž hubu. To jste se jich zbavili konečně už. Takže benzín máme skoro na nule už. Tak. Takže je to všechno. Protože už toho mám opravdu dneska dost. Tak asi už dneska skončí. Možná ne, třeba budeme pokračovat dál. Ale určitě tohle video skončí, protože jsem si myslel, že ještě stihneme jednoho zákazníka, ale opravdu nestihnem. No jasně, to se nás dohnali. No jasně. Nešte randu samé. Tak už se zničte, vy tupci. Nechápu, na rozdíl od tebe. Proč musí být takový faily? Ahoj. Jsme muset jezdit kolem tady šodalího rybáru, protože mě sere. Omlouvám se za faily, ale možná to je jenom tím rozčílením, protože mě to rozčilo úplně. Úplně několikrát na... No konečně! To je nějaký, to je zázrak, ale... Jsou mrtví. Omlouvám se faily, co se staly, ale prostě... Prostě nedal. Víte co, ještě dobře, tak ještě stihnem, třeba ještě stihnem. Ale opravdu začátek teda nebyl nic moc teda. Jsem čekal lepší začátek než takovej blbej teda. Ještě toho jednoho rychle stihnem. Jasně, tak dělej nastup. Ať musíme... Opravdu omlouvám se za fail, co se teď opravdu stal. To bylo hrůza, myslím si, že to snad budeme muset dělat znovu. A ještě se tam nikdy nedostanu, že budu muset zase od znovu celý ten let's play, což by se mi vůbec nechtělo, což by se mi to zabalil, protože dneska se mi opravdu nedaří. Doufám, že to nebude nějak 20 minut teda. Nebo nějak tak. No, když tak si budu muset učit mobil, protože opravdu já nemám teď SIM kartu, nebo mám SIM kartu, ale zase teda nemám kredit, takže omlouvám se, pokud teda... Snad to teda už bude fungovat. Pokud ne, tak se na to můžeme kašlat prostě dneska. Dneska už na to prostě kašlu. No jasně, ještě to zdržuje navíc ještě. Tak to bude pár sekund. Omlouvám se, mamka volala, že to číslo 5 žije, to je nějaký film, tak já se to potom, ale to čím docela asi dívat dneska, protože opravdu dneska už na to fakt opravdu nemám náladu prostě, takže jen to dotočím a už asi budem končit. Jo, dal jsem střih, myslím se hodí, že když třeba někdo volá, nebo je telefon, takže se to dobře střihne a můžete chvíli počkat. No, já to jenom dojedu a budu se na to udělat teda, no. Nepoštovávali zrovna teď to, když je třeba venku a takový, no to určitě. Jo, protože občas vyfrávě nějakých sledky, se s ním záleželo v nějakých hrách nebo něco. Tak. Ježiš, s tou kraxnou. Tak, vypadá to, že už jsme konečně na místě, takže asi se uvidíme v příštím dílu, jo. Jenom to vím, že uložíme a můžeme zase. Takže se mějte hezky
zdar ještě teda dojedem a přesně jak tam dojedem, tak ukončíme. Tak. Takže pro dnešek asi konec. Jenom se uloží hra a... Takže se mějte hezky. A čau, uvidíme se v příštím dílu.